Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Necroids. Jsme na streamu udělali teda pěkný kus práce. Jestli jste tam nebyli, tak jste hodně přišli, protože jsme jednak pořádně vybudovali všechny stanice. Všechny jsou vyupgradeované na Star Fortress, na hvězdné pevnosti. Mají udělané všechny, mají moduly, na spoustě z nich jsou defenzní platformy, spoustu jsme toho vyzkoumali. I planety jsme pořešili. Já jsem totiž si všiml taky jedné drobnosti, že jak mám problém furt s populacema, není dostatek specialistů, tak jsem si uvědomil, že vlastně spoustu z těch planet já už předělal na Gaia světy a Gaia světy nemají, nebo respektive naše populace jako soranské populace nemají problém s Gaia světy, že jo. To byl jeden z důvodů, proč já jsem třeba na těch nových planetách, co jsme dobili, těch arktických, nedělal tyhle Chamber of Elevation. A zrovna tady je. On tady musel postavit počítač. Protože my tady jaksi, pro nás to není úplně dobrá vhodná planeta, že jo. Takže jsem to tady nastavil, tím pádem tady byl blbý populace a šlo to všechno do kelu. No, jak jsem si uvědomil, tak ta spousta planet už je jako Gaia světy, tak tam jsem to začal stavět. Tam mi to začalo měnit už populaci, tady jsou nekrofiti. Už mi to začalo měnit populaci na soranskou, která tady může v klidu být. A jo, už se to všechno tak nějak vylepšilo, zlepšilo. Je to paráda, ten počítač furt dělá takový kraviny, jakože zbytečně staví věci, i když je nemusí, takže já teďka dávkuju za materiály nebo finance, řekněme, pro ty soustavy. Nedávám jim to všechno už teďka tak nějak, nedávám jim to všechno hrady do společného skladu, ale dávám jim to postupně jednotlivým soustavám, jak uznám za vhodný, třeba Jan by teďka tady potřeboval, má tady pár nezaměstnaných, jo, tady jsou jako dva dělníci, ale jsou to tři volné místa specialistů. Tady je dělník, co jsem si strašně všiml, počkejte, tohle postavím teda. Co jsem si strašně všiml je, že počítač dělá jednu takovou jako divnou věc s těma mýma planetama a že na nich strašně roste kriminalita. Já jsem nikdy s kriminalitou neměl problém. Ale na těch planetách prostě, a to už jsem spoustu pořešil, a všude mám primárně danou prioritu na enforcery, na policajty, aby mi snižovali kriminalitu. Tady ne, tady nebyl problém, tady je taky v pohodě, i když tady je 13, no dobrý, tady by to chtělo dalšího, ale tady vyupgradujeme tuhle planetu, nebo tohle planetární, tu administrativu, a tam vznikne, myslím, že další enforcer, že jo. Job, tam bude planetary capital, tam vznikne, tam budou dva enforcer pracovní místa, tady jedno, takže jo. Ideální, no ekonomicky jsme na tom strašně dobře, helejte si to, ani si nepamatuju, když jsem na tom byl tak ekonomicky dobře. Teď tam teda koukám, kleslo trošku energy kredity, ale máme jich 51 tisíc, máme hlavně spousta minerálů, jako úplně šílený množství minerálů. Jídlo v pohodě, ty spotřební zboží v pohodě, já navíc něco prodáváme, prodávám 105 spotřebního zboží měsíčně. Kupuju za to energy kredit, což mi teďka dělá teda do plusu. Jo? Kdybych to zrušil, tak jsem v minusu. Ale to je taky, protože jsem vybudoval asi za ten stream jsem vybudoval asi 200 naval capacity, takže to je šílený. Minerály dokonce prodávám nějaký, mohl bych prodávat víc. No, já se to prodávám tady postupně na trhu, ale ta cena už klesla. Jako, pohybovalo se to asi za 3500. Energy kreditů za 5000 minerálů, ale to už to strašně kleslo, takže se to snažím tak různě darovat, nebo já nevím. Házím to do těch soustav, do těch sektorů, tam se to uživí a tam to užijou. No ale co je hlavní, jsme ve válce, opět jsme ve válce tady s X Ldar Star Collective a s tím i se Sandarskou ligou, protože mají defenzní pakt. To znamená, že jsme tak nějak jako lehce v kleštích, ale ne moc. Ne moc, protože tady se nic moc neděje a hydaření tady úplně, já jsem se ani neviděl na streamu, jsme se na to nepodívali. Wow. Na to jsme se ani nepodívali a tady jsou háji total. No, tady je to taky zajímavý, tady já jsem trošku udělal nějaký výpad, máme celkem tři flotily, máme jednu flotilu zde, 46 tisíc, druhou flotilu zde, 45 tisíc, Kristiánová, Charlieho flotila, tady máme novou flotilu. Skoro 20 tisíc, Dejon, admirál, nepojmenovaný. Kdo chce mít tady admirála, tak přijďte na stream, můžu vám pojmenovat admirála.
Tady ještě dáme do zásoby nějaký lodě bitevní, tady máme výsadek, dobili jsme tady nějaký soustavy. Problém je ovšem, že my se tu snažíme nahánět, já jsem se snažil rozdělit a zničit, protože já mám rozdělený flotily. Jedna moje velká flotila je zde, druhá moje velká flotila útočí odsud. Ze dvou míst prostě na ně útočíme, že jo? Ideálně, nechcete útočit jenom z jednoho místa, chcete prostě útočit z více do míst. Respektive, kdybych já útočil tady a on tudy, tak mě tady prostě projede, protože tyhle ty stanice, ač je tam plno platform, tak sami prostě to nezvládnou. Je tady 17,5 tisíce sídlatý stanice, plus tady mám ještě nějaký bitevní lodě, dvě. Ale to je v pohodě. No a on má dvě flotily, obrovský dvě flotily. Jedna má 38,5 tisíce a druhá má 35,5 tisíce. Sílu pak má nějaký drobný flotily, jednu jsme zničili, takový jednu, dvě, takový drobnější jsme zničili. No ale on je furt tahá spolu, společně. A já s jednou mojí flotilou ty dvě nezničím. A abych ty dvě spojil, tak bych to musel celý buď to takhle objet. Což by uvolnilo místo tady, ten počítač by to věděl samozřejmě a poslal by tam flotily a než já bych to objel, tak by mi tady zničil spoustu věcí. A nebo, co jsem se pokoušel, je ty flotily rozdělit. No, málem se mi to jednou podařilo, nešlo to úplně podle představ, ale teďka se tady naskytla příležitost sevřít je v kleštích. Protože jsem tady dělal manévry na streamu, to bylo úplně neskutečný, jako jsme byli pomalu v jedné soustavě, nahánili jsme se. A tady je jejich flotila obrovská. Technologicky jsou trošku zaostalí vůči nám. My jsme technologicky na tom líp. A tady je druhá flotila. On je má rozdělený teďka jakoby v soustavách. Tahle je tady v půlce. Takže my čekáme s Charlieho flotilou na Baskaratu. A já pravděpodobně udělám to, že my vletíme sem. Já to pustím po malou rychlostí. Christian letí sem na Ziamon. Uvidíme, jak se budou chovat tyhle jeho flotily. Oh, letí zpátky. Pozor. No, musíme sledovat, protože... Já už... Oh, počkej. Oh no. Christian letěl. Ježišmarja, já jsem ho měl nastavený, aby tam letěl. Oh boy. Ne, zapauzuj to, ty blbouní motýle, co jsi zač tady. Ano, dál. Produkujte výzkum. Oni se obracej. Ne. Zkuste spát. Teď mi budou otravovat všichni si zprávama. Děláte si srandu? Ano, Unity, Opinion. Zpět. Emergency skok. Dobrá. Tady na Hadaru bojujeme. Naše flotila se skládá... Teď se to bude blbě na to dívat. OK. Utekli jsme. Utekli. Ustoupili jsme. Takticky jsme se přesunuli. Výborně. Tak zůstaňte tady, ale. Ježíš, studie teďka. No počkejte, tak to musíme, abychom nestráceli čas. O, cestování červýma děrama. Focused Arc Emitter, děláte si srandu, to jsou super věci. O, jump. Ty vole, to chci. A to můžeme vyzkoumat kdykoliv tohle, po tom prahnu, budeme moct skákat, jakkoliv se nám zlíbí, to bude paráda. Ale tyhle ty focused, jo, anebo wormhole teďka, je to vzácná, ale to nám to bude nabízet furt. Pojďme tohle, focused arc emitter a zro můžeme. Chceme zro. Já nepotřebuji psionik. Psioniky už nechci jet ani roboty měnit. No, to je zbytečné, protože... to už jsme měli, to už jsme jeli. Za Zedariány a Mecha Zedariány, to já nechci teďka už opakovat. Zlepšit nekrofity? Ty bláho, to by taky nebylo špatný. Fleet Command Limit, to už jsme teďka párkrát dělali, to už je na 5, zase znova máme limit 180, myslím, že to není špatný. Rozhodně to bude potřeba navýšit, ale teď asi nehrozí. Mimochodem, zkoumáme Titána. Máme Titána, konečně. Já jsem udělal takový speedrun engineeringem. Zkoumal jsem jenom takový ty nejlehčí, nejrychlejší techy, protože jsem potřeboval prostě najít Titána. Jsem to chtěl moc tam najít. Helejte se, lepší farmy. Oh, Pop Growth. Je to Edict. Počkej, co to dělá ten Edict? Empire Sprawl, Pop Food Upkeep.
To si pamatuju, tenhle edikt, ten dřív vypadal trošku jinak. Nebo to bylo Decision na planetách, to ještě je taky Decision na planetách, nebo to změnili? A dáme to Zero Distillation, ok, v pohodě. Tak, jak to tady probíhá teda? Pustíme to, ty letí zpátky. O to jsme dobili, přesuň se sem, kdyby si potřeboval ustoupit. A já musím počkat, až jedna z těch flotil... on to nedělá, to je šmejt. Se bude muset střetnout tady v téhle soustavě. On totiž ten počítač reaguje na ten pohyb on reaguje pohyb na tenhle pohyb. Ještě teď ho přesuneme zase sem. A on se vrátí, ne? Nebo už se rozhodl, že pojede dál. On prostě jede po té nejbližší flotile. Aktuálně, ale já bych ho chtěl dostat takhle do středu. Jak jsme na tom? My máme lepší pohon, jdeme na to. Útok. Doufám, že tam se dostaneme. Tady jsme tady. Už se tady objevujeme. Pozor. Kristián bude muset teda převzít. To nejtěžší teďka ze začátku bude muset vydržet. Snad to zvládne. Charlie bude muset dojet. Se střetne prvé. Kristián to trošku nedává, ale... Kristiáne, vydrž ještě. On tady bojuje prvé s tou stanicí Debjon, ale to nevadí. Hele, už se soustředí na Charlieho. Výborně, teď už jsme ho zmáčkli do kleští. Paráda. Že by to mělo být cajk. Ano. Ano. Krása. To byly naše lodi asi. Bitevní možná nějaký. Uvidíme, co zprávy pak. Já bych chtěl nainstalovat. Já musím pak nainstalovat na ty bitevní lodi. Já jsem udělal ještě dvě další varianty bitevních lodí. Já musím na ně nainstalovat protiraketový systémy nějaký. Žádný tam nemáme. Charlie získal trade. Kristián vyleveloval na level 4. A Charlie vyleveloval a získal regeneraci. A z pancíře i toho trupu. Konec. Vítězství. Holy shit. No počkej, a kde je zpráva jako? Ono by to nedalo zprávu. To si děláte srandu. Ono by to nedalo zprávu. OK. Takže neuvidíme. Wow. Tak to je trošku jako pitomí, no. Tak, obě flotily sem, tady už nám nic nehrozí. Tahle ta flotila se vydá ničit tohle z toho, dobít tyhle ty dvě soustavy. Tady jsme se takhle jako, tady nám přijeli na pomoc Hydařani ještě. My tady máme tu 20 tisícovou, oni tady mají taky 19,5. Bychom se mohli dostat sem, že jo, tady je 5 tisíc, ok. Bychom mohli dobít. Tak, to jsou ty jejich flotily, no já teďka nevím teda jako co přežilo, co nepřežilo. 6800, co tady má, 4 tisíce. Počkej, 4000 flotila, 2,5 základna, to je moc. Kde máš planetu? Tady máš planetu, že jo? Jo, tak se tam vydáme s invazníma vojskama tady generála Demona. Demon Mastera. Tak, výborně. Přesuneme, zrychlíme to už teďka. Hele, na Janu už nám vzniká nějaký nezaměstnaný, tak tam přesuneme nějaký suroviny, transfer, dáme tam minerály, pač těch máme spousta. My máme 700 za měsíc, to je obrovské množství, tak. Vše bitevní lodě, křižníky, útočí. Bitevní lodě jsou takový dělostřelectvo, to bojuje vzadu, křižníky. Křižníky jsou takový kontaktní trochu. Možná by to mělo být naopak, ne? Bitevní lodi to víc vydrží, tak by měly být ty kontaktní a bojovat na blízko. Ale tady mají flotilu. Je ona. Jsou ty dvě flotily. Dá se tohle někde otevřít znova někde? Jako je to skrytý? Situation log. Victory. Ne, my jsme třetí. Wow. Těsně za Fallen Empire. To není špatný. Protože je rok 2355. To by šlo.
Dá se to doprčit si nějak otevřít? Někde jsou tady někde zprávy? Asi není co už. Je, já jsem chtěl vidět, o co jsme přišli, co jsme zničili. A přišli jsme o to docela dost věcí, takže pojďme to dostavět. Zatím teda zadáme, tady něco už se staví. Přesuňte to na Epsilon Eridany a pojďte stavět další, hele. Jedničku, dvojku a tady mi postavte trojku, to za prvý, za druhý se podíváme na ještě ship designer. Battleship, jestli by nešlo vytvořit nějakou s protiletadlovejma, tady point defense. Dá se to vytvořit ve prostřed? Jo, tady jsou ty hangáry, ty nemáme, ale pořádný. Já bych chtěl tam dát X-ko na první, ale to asi moc. A tady taky hangár, do prčic, taky lepší jeden než... Hele, počkej, co když dáme autocomplete? Holy shit, 190, to je málo, myslím, že my máme 238, to je málo. Jako to není vyloženě úplně špatný, ale... Asi... Když dáme takhle... Hangáry nechci, dáme dva medium, dva velký, proč ne, a dáme dva medium. Tak, prvé tady rozházíme štíty a pancíř, dáme jim kapacitátor a mně se líbí ten auxiliary. Fire, i když tady máme ship fire rate a weapon range, aby střelili z dálky, chance to, ne počkej, toho dáme dopředu, ne, žádný takový. Ship fire rate, jo, vlastně my děláme na blízko trošku loď, takže jinak. Ship engagement range, ne. Dáme chance to hit fire rate a dáme ti štít kapacitátory, abys to vydržel víc. Tak a tady to předěláme, tady nedáme large, ale dáme tu medium, tak udáme tohle to asi. Že médium mají kratší dostřel, ne? Myslím, že. Už máme 0 void beamy mimochodem, taky jsme vyzkoumali, to je výborná záležitost. Plus 400 damage proti štítům. To úplně rozstaví veškerý štíty. A pak tu máme disruptory fázový, který zase ignorují štíty a ignorují pancíř a rovnou jdou na trup, což je taky sranda. Teoreticky bychom tam mohli dát tyhle věci, ne? Prostě čistě fázový disruptory a prd to tam. No, tohle to potřebuji nutně vylepšit. Ta loď bude velmi, ta bitevní loď bude velmi slabá, co se týče jako síly, ale má svůj význam, protože bude ničit rakety. Ten dostřel je krátkej, to bude kontaktní bitevní loď. Jo, to není bitevní loď, která by dělala damage. Všechny zbraně, které tady jsou, tak mají dosah maximálně 50. Hele, dáme to bigger misfortune 4. Už máme 2, 3, 4. Takže takhle. Safe, jasný. No, protože když se podíváte, tak je tady někde jako dosah? No, není co, nějak uvedený průměrně nebo maximální. Všechno to má 50, 30, tyhle třeba ta má 150, 100, 80, to je slabota, tyjo. A já mám tady 50, tyjo, ta trojka tady trošku blíž a tyhle ty... Wow, počkej, proč tady mám dvojkový disruptory? OK. A mám tady megakanon, když tady můžu být gigakanon. OK, a já to nemůžu uložit, protože to se staví zrovna. Fuck. A to je dvojka, že jo? Jasně. A na jedničce máme... Jednička je jednoduchá, jednička jsou prostě lasery a gauss kanóny. Taková klasika. Dobrá, a to má teda 80-100. No dobrý, v pohodě. Není to zas taková artilérie. Dobrá, to by stačilo. Tak, až se to dostaví, tak to... Tak toto. Tak to... vylepšíme. Máme tady jednu loděnici, tady máme jenom jednu loděnici. To není hezký. To není vůbec hezký, tady postavíme... Takhle. A
jo, naše flotily se konsolidují zde, to jsme dobili, tady jdeme sem. Kolik tady má sílu? 24 tisíc. Můžeme se opravit v rychlosti. Dobrá, všechno opraveno, přesuňte se sem, obě flotily, hele, zase milion minerálů. Jak to tady máte s tou nezaměstnaností? Já tady do toho občas zasáhnu, já to mám jako nastavený na... Že si s tím můžou hrát sami. I ten počítač, ale... 244. Předpokládám, že to je asi kvůli tomu, že jsem přišel o značnou část flotily. Když jim pošlu suroviny, tak si tady můžou stavět sami, ale rád do toho takhle kecám, protože... on občas staví nesmysly. Jak jsme na tom se strategickýma surovinami? Já potřebuji plyny zase ještě. Tady je sice, ale počkej, možná bych tady mohl... Minerály, já nepotřebuji víc minerálů, doprčíc. Máme minerálů, až uvíkám. Tady máme dva dělníky nezaměstnaný, ovšem, hele, nejsou tady luxury residence, takže musíme upgradenout tohle z toho. A ještě musím postavit asi jedny, že jo? Paradise Dome přidá kolik housing? 3 housing, to bude 73. To mi nestačí, musíme ještě jeden housing. A nebo odstranit jeden district. Můžu změnit district, třeba z minerálového na city? Můžu, výborně, to uděláme. To by šlo. Tady se staví tohle, tady máme volného jednoho dělníka, málo districtů tady je. Upgradeneme tohle zatím. To nechám běžet asi tu hru. Tady máme dělníka volného a ještě nějaký districty. Hele, tady chceme tebe. Můžeme to odemknout. Já myslím, že už mám skoro všechno na odemykání. Tohle ani neopraví ten počítač, to je taky hnus. A tohle mi co se tady bylo? Robot. Tady nechci robot. A, tady jedno. Oh. 5 dělníků volných a 4 specialisti určitě tady jsou potřeba. Tady je dost distriktů, housing je tady dobrý. Tady si můžu dělat jenom jídlo pomalu, ty kráso. To zase nechci. Komerční komplex tu uděláme, jednoduchý, tím zaměstnáme 5 dělníků. Tak. Kde jsme? Tu jsme. Vezmeme všechny 3 flotily a půjdeme do nich, hele. Tady to pojďte... Land Armies, on to bombarduje teda, to se mi nelíbí, ale to nevadí. Aliance Standard Dominations může použít Galatron Access Denied Casus Belli. A co to je za alianci? To neznám. Sandar... What? Sandar Pius Cooperation, Sandar, něco vzniklo, nevím, to je něco bezvýznamného. Nechci vězeňský kolonie, ne. Hele, ještě máme bloker jeden, ok. Tak ještě bloker dáme, ať se nám to odblokuje všechno. Dál planety, no hele, dál, 3 dělníci, počkej. Invaze započala, počkej, tak na to se mrkneme. Dělníci, no jednoho dáme sem a to je asi tak všechno. Jednoho dáme sem, uděláme housing a nazdar bazar. A pozor, archeologie. Tohle je dlouhý zase řetězec. Jsme našli nějaký archeologický naleziště, starý komnaty, probouráváme se, nebo dostáváme se skrz jednotlivý komnaty. Teď jsme ve čtvrtý, nějaká stará rasa, či Zarklan, nebo jak se to jmenuje, tady sídlí. A vždycky tam najdeme nějakou tajnou pánku nebo panel nástěnej, kterým odemkneme další komory. V té stavbě, takže tentokrát byla páka schována ve střeše. Pátá komora má více cizího textu. Ten text je takový divný. There is none, je zde jako nikdo nebo nic. Zkoušky jsou bezvýznamné jako tato slova. To je má lekce, jsem Zarklan, pěšec, pion. uh,
swept, jakoby splaven nebo zameten, smeten společně s proudy historie proti své vůli. Pokračuj a audience bude tvá, pokud máš stále zájem. Další komora zdá se být i poslední. OK, tak jsem zvědavý, co se z toho vyklube. No, dobrá. Máme jeden volný perk, mimochodem, kdyby vás to jako zajímalo, tak je volný, protože já čekám, jestli náhodou, jak uděláme Titána, tak já dělám zase další speedrun inženýrský na megastavby. A megastavby potřebujeme odemknout pomocí inženýringu, že jo? A tady je Colossus ještě teda. To bude taky sranda mít. To budeme mít po titánech, to bude fajn, ale je zde Master Builders, který nám navyšuje kapacitu a rychlost stavby megastruktur a na to potřebujeme mega engineering najít, takže já si nechávám jeden perk volnej kvůli tomuhle, kdybych ho náhodou našel a potřeboval tohle udělat, takže abychom mohli. Oh, počkej, co to tady je? Proč je tady stabilita? Kriminalita, 12 pracovních míst. Vidíte, co tady dělá ten blbec? Ten počítač, jak tady postavil tolik šílených blbostí? To je úplně na palici tohlensto. A rostou tady nějaký latrepiáni. Tohle, jdi s tím do háje, ty. Holy shite. To je prostě jako... Proč? Boha jeho, proč? Nevím, to je prostě nesmysl. Tak. Když ho necháte volně si stavět, tak on vám v tom udělá neskutečný bordel. A utočíme poslední velký odpor flotil. Zapomněl jméno téhle rasy. Development Chamber. Planeta se jmenuje Development Chamber. jak se že jmenují? Xildar Star Collective, okay. Dobrá, dobili jsme planetu, tak jsem to ani neviděl, ten statečný výsadek našich legí. Tady je kolonie, počkej, to je habitat, co? To se dá dobývat, nebo to připadne? To mi připadne, myslím, že to se nedá nějak výsadek tam dělat, že jo? No dá, okej, okay. On to jenom nešlo. Já jsem si říkal, že to má fungovat přece stejně, ne? Počkej, to je rychlý, tam nikdo není, takže to je jedno. Technologie, blokery, jasně, habitabilita, plus 5%, to se mi líbí. I'm decorating world. Ty kulturní populace já nemám do prčic, nebo nemám ty pracovní místa, nebo ty budovy, které to... Komerční megaplexy. To bude potřeba upgradeovat pak, když budeme mít spoustu... genový modifikace, s tím jsme si taky hráli v minulých sériích, to se mi teďka nechce dělat, je zbytečný. Ale je zbytečný, je to fajn, ale mě prostě vyložitě vadí, jak tam vznikne milion různých odrůd populačních a to s tím, kdo by se s tím patlal. Hele, uděláme to takhle, tradice tady, další, já jedu tady to Discovery teďka aktuálně, protože tady nám to přidá upkeep výzkumníků minus 20% a tady nám to přidá ještě 10% ke stanicím a celkově dostaneme dalších 10% research. OK, takže jedem tohle z toho, děkuju. Tak to je všechno, minerálů máme zase úplně šílený množství. Víte co, já to prodám na trhu. 2600, to je tragédie. Hele, otroky nikdo neprodává, tyjo. Tady my jsme jediný otrokáři, jako. Dobrá, pojďme dorazit zbytek, to znamená flotila Deona, menší pojede sem, a flotila, jo, tady je velká stanice, co to má, 5000, komu zbylo nejvíc, Charlie, tak ten pojede sem, tady zbývá, jemu utekla někde. Počkej, kam letíš? Sem letíš? Jo, tak sem, OK. A Christian poletí dál se svou flotilou.
Dobrá. Jo, teď mi dáváte hlášení, ale v té velké bitvě, kdy jsem to potřeboval, to mi hlášení nedáte. Tak, to jsme dobili, pojď, počkej, záleží kam tenhle poletí. On se snaží dobít nějaký svý ztracený pozice, ale tomu bude upřímně prd platný. Přesuňte sem bitevní lodě, máme to dostavěný, trojka je dostavěná. Dvojka se ještě staví, takže musíme počkat, než budu moc zase upgradeovat. By mi hydaření mohli pomoct. No, ok, tak nic. Guvernér získal trade Righteous, spravedlivý, což je minus 25 kriminalita, což je dobrý. Lilhun, k čemu vládne? Jánu, no paráda, tam je kriminalita vyšší, co se mi líbí. To je fajn, tady to ničí, to není fajn, tady máme malou flotilu, to bychom tím nedali. Tady bychom mohli přizvat pár těch bitevních lodí, ty by se mohli pokusit to zvrátit, ale... Jo. A už máme nezaměstnanost na Vimu. Kolik je tam nezaměstnanost? 4, no. 4 to je ta hranice, od který už vám, jakmile dlouho necháte na 4 nezaměstnaných, tak ono vám to začne dělat bordel. Trochu, no, ale hold se tam, hold to tam stavíme teďka, takže to nevadí, no. Dáme tady zvýšený benefity, což nám zvedne údržbu tím spotřebním zboží, consumer goods plus 2 na populaci, což není problém, máme toho obrovské množství. A já se snažím tady dělat, stavím distrikty, nebo city district, ten přidá 2 klérky, to ubere tohle, Nexus, přidá technika, to ubere tohle, co je to lonsto? Xabirfi, no, to se nás netýká, tohle válka, hele, bitva. Tak, že by teď poslední velká Ixildarská flotila, bitva. Jak to probíhá? Co to je za loď tohle? Tohle je Bigger Misfortune 3. Bigger Misfortune 3. Co jsme přišli? Destroyer jsme. Shit. No, to nevadí. Destroyery, o ty přijdeme, nahradíme bitevními loděma pak, že jo. Miss Fortune 3 má ten Particle Lens, no, ten teda nic moc jako štítům, ale pancíř to rozstaví úplně na 100% armor damage a hull damage, no. Na štíty já mám tady tyhle ty velký Gauss kanóny, tady právě daný, ty mají zase plus 50%, takže jako tu flotilu bychom měli rozstavit docela rychle, no a je to výborně, dobíte stanici. Zase mám minerálu. Já jsem stavil taky sila na těch stanicích, ale to je marný, ale jako... Kristián bude postupovat dál až tady nakonec. Dobrá. Spotřebního zboží máme taky mrtě. Tak. To jsme dostavili už. 7 vteřin, 6 vteřin, ok. Megaplexy. Heritage site vůbec nemám odemknutý, nebo postavený tyhle z ty budovy. Pojďme zkoumat ty lehký tyhle malý techy, jestli tam nebude něco zajímavého ještě. Někdo zemřel, kdo? Admiral Charlie Will? No naštěstí umřel až po bitvě, což je dobrý v tom smyslu, že udělal to nejdůležitější pro soranské nekromágy, vybojoval víceméně válku, zajistil nám vítězství a bohužel odešel na věčný klid. Nevadí, máme náhradu za něj. Tady nám to udělalo tohle. Přesuňte flotilu sem. Tady se ještě bojuje někde. Tady má ještě planetu jednu a stanici slušnou. Tam už jedeme. Tady se nám budou snažit zdrhnout, co? Kristiáne, kde seš? Pojď, ty musíš nahnat. Máme rychlejší ty podsvětelné pohony. Jo, on tam jede, ok, ale to bych musel jít asi sem i. Dobrá, a ještě jsem chtěl něco udělat, tady výsadek.
Ta planeta je jejich hlavní... To není ono, to je to onsto. Má jako obranu. 536, to bude trošku problém. Z 576. To bude trošku problém možná. To znamená, kde máme tady production chamber. Počkej, production chamber. Proč je to production chamber pojmenovaný? Tady by měl být název planety, ne? Ta planeta se jmenuje production chamber. Ta planeta se jmenuje Fatis. Ne, ta planeta se jmenuje production chamber, what the fuck. OK. To jsem neviděl, dobrá. Armády, rekrutovat. Nejlepší jsou tyhle ty Hjanarty, ty mají největší damage a morálku, myslím, že. Morálku máme stejnou, ale damage mají větší poškození. Jaký je rozdíl mezi těmahle dvouma? Absolutně žádný. Proč je to tady dvakrát? Proč to ta hra vytvoří dvakrát? Možná má nějakou drobnou genetickou změnu, ta jedna rasa. Je možný. Každopádně vytvořte tyhle ty. Máme někde ještě nějakou planetu? Jo, tady je Fatis, ok. Tady je Fatis, jo, jsem si to spletl. Jo, počkej, to je ta vlastně ta nově dobytá planeta. Jo, proto je pojmenovaná Production Chamber, protože oni mají pojmenovaný takhle. Myslím, že jo, ale tady byla planeta, ne? Forward Junction, tady byla jejich hlavní planeta, ok, ne. Technologie, Focused Arc Emitor, to je hodně šajze tohle z toho, výběr, takže dáme Jump Drive, nainstalujeme skokový pohony na lodě, to bude, ty mi neutečeš, ty šmejde, kam letíš? Tady skřípneme a bude po tobě. Kristián, to tam jde řešit. Senát zase něco. Military Readiness Pact byl odsouhlasen. Military Readiness Pact. Tíha z flotily plus 40%, naval capacity plus 20, cool. Údržba lodí plus 10%. Wow. Jsme jenom na plus 5, to nás stálo docela dost. Helejte se, já pošlu suroviny. Už teďka se v tom nechci orientovat zbytečně, takže pošleme to všem. Šup, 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 5000, rozeberte si to, fuč, je to pryč. Kdo dřív přijde, ten dřív mele. Tady mi utočí na tohle, s tím si poradí Dejon, nebo kdo tam je. Na toho se vykašli. Počkej, ty tady bojuješ, ok, tak pak... To či nemůžu zadat do budoucna, ok, šaj. No a pak můžeme vyrazit tady proti Sandařanům. Já mám mimochodem naklejmováno kompletně celou jejich říši. Těch X Sandařanů, protože my máme plus 9 influence za měsíc, plus 9, to je neskutečný. To tam lupeme ten vliv jako úplně šíleně. Vědeckou loď jsem potřeboval, kde je? Tady je. Pojďte zkoumat tyhle ty věci, pojďte se zkoumat všechno, tak děkuju. Výzkum, jasně další, tohle, jídlo. Unlock policy, leader enhancement, selected lineage. Nepotřebujeme. Food from farmers, dejte tak. Dobrá, hledajte se, to bude všechno. Hydařaní tady proti ním vyraze. To bude všechno. Z videa zase. Mimochodem, jak jsme na tom v galaktické komunitě, já mám taky pocit, že máme největší tíhu. Ano, 27 tisíc. jsme členy galaktického koncilu. Tam jsou tři rasy. Jsme tam my, Hydařani, naši spojenci a druhá, nebo třetí nejsilnější frakce, Sandařani, se kterými teďka vedeme válku. Jo, já je trošku podsuchám. Nebudeme je teďka dobývat asi. Možná si vezmu něco trošičku. Ne, já to budu mít na práci pak, až zabereme celý dolonsto. Takže, tady trošku zajeli. A my mají jenom 10 000 flotily, to je trošku... To je trošku takový, no, uvidíme, co jsem taky koukal, když se kouknem na kontakty, tak máme tady naše Fallen Empires a
Už máme co se týče teda pitoku, ty pitoky máme vedle, tak technologicky jsou stále úplně někde jinde. Ekonomicky jsou slabší výrazně než my, což je jasný, mají malý území. Ale ještě na streamu byli flotilou ekvivalent, vyrovnaní. A my jsme přišli o dost lodí teďka, takže já to dobudovávám, takže za chvilku budeme taky. Ale měli bychom, když máme naplněný kapacity, vyrovnáme se jim, takhle bych to řekl. Oni mají 105 tisíc a 105 tisíc, nebo 106 tisíc, dvě 106 tisícový flotily, no. To je docela hodně, já to myslím, že dohromady nedám něco takového. Já mám jednu 100 tisícovou. Kdybych to dal všechno dohromady, tak máme 100 tisíc. Možná něco přes 100 tisíc bychom měli. Takže to jako zase možná se nerovnáme, nevím občas, jak to ta hra počítá. Každopádně, protože je to všechno, pokud se vám video líbilo, tak prosím dejte třeba like nebo komentář. Pokračování bude opět na streamu, kde dokončíme válku, zabereme všechno, obsadíme všechno, vymlátíme všechny planety a budeme se snažit, aby se to všechno nezbláznilo. Flotily opravíme, vylepšíme, je toho spousta, co musíme udělat a jo, budeme hledat další cíl, no, a další stream bude prosím pěkně v sobotu. Začínáme, stream začíná od 18, Stellaris bude trošičku později, ale rozhodně neváhejte, přijďte i na začátek, klidně. Ještě jednou děkuju, mějte se krásně a čau.